Tak ahoj, pokračujeme ve vysílání. Děkuju zase sponzorům. A Honza Škrášek je ex-PHP developer. A nyní je Android developer. A Honza si udělal ORM a lidi mu ho začali používat. A o tom vlastně čtvrté verzi tohohle z toho ORM tak bude dneska mluvit. Tak já ti předávám slovo, Honzo. Díky, zdravím vás všechny. A je to tak, jsem bývalý PHPčkář a dneska dělám Android, nicméně mám své projekty, že jo, kde mám ORM. No a protože to ORM nepoužívám jenom já, ale používám i pár lidí, ale opravdu teď vám neřeknu kolik, tak těch pár lidí pořád má nějaký požadavky a představy, jak by se to mohlo odvíjet. A ona samozřejmě i ta doba se posouvá. Ono sice to ORM je možná skoro dokonalý, ale jak vidíte, přichází nám tady nějaký PHP stan, který má nějaký generik a teď to ORM by se na to mohlo nějak připravit a pomoct vám s tím vaším kódem. Takže vlastně i ten vývoj je hodně tady v těchto oblastech, které možná nejsou na první pohled zřejmé, není to nutně jako feature, ale musíme žít v tom ekosystému toho PHPčka. Začnu tady novým logem, možná jste už zaregistrovali, trochu jsme se posunuli, potřebovali jsme trošku to doladit vektorově a tak, takže máme nové logo Nextras. A ono s tím trochu přichází právě i to, že jsme se tak nějak dohodli a posunuli v tom, že to Nextras chceme jako brandovat nově jako by jméno a projekt a produkt, který je pro databáze, pro práci s databází. Takže vlastně Nextras zastřešuje zásadní tři produkty, což je ORM, Debal a Migrations. A ty ostatní projekty chceme trošku upozadit, někam je přesunout, možná někomu předat, protože Nextras je taková nová doktrína. Akorát lepší doktrína naše. Tak, to je tak obecně k tomu Nextras, kam se teď posouváme. No, jedna z těch důležitých komponent je právě Nextras ORM, který vlastně je tady už od stable releaseu jako 5 let. Nicméně před tím stable releaseem 1.0 tady byl rok nějakých alf a ještě předtím se rok vyvíjelo, to Nextras ORM jako neveřejně. Takže Nextras ORM vlastně už 7. rokem jede. A jak vidíte, poslední verze 3.1, 3.0 vyšly vždycky po roce, v roce 2019 v březnu, v roce 2018 v únoru, tak letos teda máme trošku zpoždění s tou čtvrkou. Napsal jsem tu nějaký drobnosti, v čem jsou ty verze vlastně nový a změněný, to znamená v Nextras ORM 3.0 jsme teprve přidali podporu pro OR, psaní na kolekci vrstev, na vrstvě kolekcí. A říkáte si OR, jak to, že tam nešel psát OR? No nešel, ale až od verze 3.0 jde a vlastně my tímto způsobem přidáváme pořád nový a nový features, byť se bez nich už dávno dá žít a je to Nextras ORM ve verzi 1.0 šlo používat. Nextras ORM 4, které teď vyjde, bude přinášet těch změn jako hodně, je to takový tuning právě to lazení toho ORM po těch letech, i fixování nějakých interních záležitostí, které možná nejsou tolik vidět. Nicméně takový dvě novinky, o kterých dneska si tady budu si sám vykládat, tak je Embeddables a Collections. Ty Embeddables je už koncept, který můžete zdát odjinat a změny v collections, ty právě jsou toho rázu, že my tady ladíme něco, co přišlo v verzi 3.0 a teď to v podstatě dotáhneme k dokonalosti. A samozřejmě nějaký drobnosti, tak o tom se dneska zmíním v té přednášce taky. Embeddables je tady jako princip, kdy my se snažíme v nějaké entitě zapouzdřit nějaká data. Že některé soudomy můžete mít takovou krásnou entitu, která reprezentuje jednu knížku v databázi, takže má nějaký property jako ID a title a podobně. A potom ta knížka se taky prodává za nějakou cenu. Nicméně ta cena se může skládat z více nějakých částí, řekněme například změny, protože nějaká výše, nějaká hodnota v centech, ta nám toho moc neřekne, pokud neznáme ten kontext správný a to, v jaký měně ji interpretovat to číslo. To znamená, my můžeme mít potom takhle krásně zapouzdřenou tu cenu v nějakém datovém typu, například money, což je tedy nějaká naše třída. Tudíž ty property, respektive více těch property, embedujeme do nějakého
přes nějaké zapotřebí embedujeme do té knížky. To znamená, my zavádíme nový modifikátor embeddable, to vidíte tady napsáno, a modře vedle té price property. A ta třída money se definuje dost stejně, jako doteď se definovaly entity. To znamená, opět použiju PHP dot anotaci a nadefinuju centy, nadefinuju tu měnu, to tedy je nějaká zkratka jako string, tak třeba CZK, tam bude ukládáno. A vlastně stačí jenom podědit od třídy embeddable. Jak se taková třída money vytvoří? My tam máme, nebo vlastně ty její hodnoty, jak se naplní, protože vy jste se mohli všimnout, že to property read nemůžeme do nich zapisovat. My jsme se rozhodli, že tady ty embeddable třídy jsou immutable, to znamená, nelze jejich hodnoty měnit ve chvíli, kdy tu instanci už vytvoříte, a můžete je nastavit pouze přes konstruktor. Ten výchozí konstruktor těch embeddables bere pole a tam píšete název té property a její hodnotu. Nicméně nic vám nebrání si napsat vlastní konstruktor v té money a správně si tam typově bezpečně zapsat ty vlastní property a potom to jenom přeposlat do toho parentního konstruktoru. Ve chvíli, kdy chcete změnit tedy tu cenu u toho produktu, té knihy například, musíte vytvořit novou instanci toho money, čímž musíte i dávat pozor a přemýšlet nad tím, jestli chcete zachovat měnu nebo něco měnit, a tudíž vás to vlastně správně motivuje a nutí přemýšlet nad tím kódem a kontextem těch změn, co na tu entitu provádíte. Tady mám takový příklad, že vlastně i ta money, to embeddable, může mít ještě nějaké sofistikovanější věci v sobě zanořené a takzvané wrappery. To se teď nově jmenuje property wrappers, dříve se to jmenovalo ConstructorM property containers. A tyto wrappery vlastně nám umožňují tu hodnotu ještě nějak jakoby zabalit. Tam my tady máme napsaný jeden enum wrapper, který vlastně tu currency umožňuje používat v PHP jako enum. Byť PHP enum nemá, to znamená, musíte použít nějakou knihovnu enumy. Já tady používám markmate PHP enum a vlastně mám na ní napsaný wrapper. Tady ten wrapper na ten enum není přímo v NextraSorum, ale můžete se podívat do repozitáře NextraSorum, je tam vlastně napsaný na ní ten wrapper a umožňuje to potom typově bezpečně ukládat ty měny a aby vlastně mi to zabránilo, abych si do měny, která byla pouze string, uložil nějaký nesmysl. Takže ať už ty embeddables nebo entity umí pracovat s nějakýma wrapperama a tady vidíte právě ukázku, jak ten wrapper se definuje. Nicméně to, že jsme naprogramovali podporu pro embeddables, neznamená, že jsme umožnili jakoby psát nebo zapisovat do property ty embeddables a nějaký ten zápis modifikátoru, ale musíme podporovat i na té naší collections vrstvě, když chceme ty entity filtrovat právě podle nějaké té hodnoty, co je v properties. A základní myšlenka collections je, že tam píšu to, co vidím v PHP, a ne to, co, jak je to uloženo v databázi nebo v nějakém storage. To znamená, pokud chci filtrovat podle ceny nějakou knihu, tak musím napsat price šipka, jakoby stejně jako v PHP cents, anebo price šipka currency. Toto je základní myšlenka vlastně kolekcí, netýká se to jenom embeddables, ale právě přidali jsme samozřejmě podporu pro embeddables tady do kolekcí. Jak vidíte, používám tady zase ten enum, ta currency mi CZK mi vrací nějakou třídu, která je typově bezpečná potom, když to někde vyžaduji. A my umíme právě ty třídy konvertovat do databáze na nějaký ten string, protože databáze má to uloženo stringem. Zároveň, když to porovnáváme v PHP, tak to samozřejmě porovnáváme správně jako instanci toho jinam. Možná vás teda zajímá, jak vlastně vypadá ten konkrétní SQL dotaz. A to samozřejmě záleží na tom, jaký máte konvence, jak jste si to nastavili, protože jako vždy můžete si na úrovni mapperu přenastavit to, jak se ty property jejich jména mapují přímo do databáze.
výchozí chování je takové, že se spojí název té embeddable property, to znamená price, a potom název té property v tom money, spojí se to pod tržítkem, takže pokud filtruje podle currency, tak je to price pod tržítkem currency. Ale zároveň tady vidíte pěkný příklad, že se můžu říct, ale vlastně ten price sense mám uložený v databázi price, například protože jsem dřív právě neměl v databázi uloženou měnu, tak jsem tam jenom price, potom jsem přidal migrací sloupec price currency, nemusím zbytečně provádět migraci, můžu si takhle přemapovat, že price sense se mapuje jenom na jednoduchý simple sloupec databáze, který se jmenuje price. Další věc, co tady vidíte na tom slajdu, tak možná jste si všimli, vy, co používáte NextRestAuto, že ty konvence, jak se co mapuje, ten mapping se nastaví na třídě conventions, to je teď jakoby nové pojmenování, dřív se tomu říkalo storage reflection, akorát ten význam už se trochu jako přesáhl, protože to není jenom o té reflexi té storage, ale právě i o nastavování nějakých konvencí, takže to je novinka, taky NextRestAuto má trochu změna toho namingu, jak je to potunění po pár letech. Ty si říkáte, no to je pěkný, že oni v tom NextRestAuto to všechno tady píšou do těch stringů, ty PHP zápisy, ale ve stringu mi to jako nebude napovídat, že jo. Tak naštěstí to není pravda, zejména díky Davidovi Matějkovi existuje PHP Storm plugin, to znamená, vy když píšete tady v těch findby definicích na té kolekci nějaké ty cesty k těm properties, které chcete filtrovat a právě i tady properties z toho enumu, tak vám ten PHP Storm to napovídá. Zároveň on to má propojený s tou definicí té property i v jejím PHP doku. Má to propojený dohromady s těma vnitřnostma PHP Stormu, to znamená, když vy vyhledáváte, kde pak se mi ta property používá, tak vám on ukáže, že se používáte i v těch stringzích. A díky tomu mimo jiné taky funguje to, že když provedete rename té property, tak se pěkně zpropaguje ten rename právě tady i do těch stringů. Takže nebojte se použít určitě ten plugin, strašně vám to ušetří práci. Tak, teď bych se chtěl dostat ke kolekcím. Kolekce jsou taková základní vlastně jednotka, to základní, jak se pracuje v NextRestAuto s těmi daty. Takže pro ty, co neznáte úplně NextRestAuto, zkusím tady rychle nahodit. A tady vidíte nějaký interface i collection. Na ně můžu provádět různé operace, a to tak, že buď ty data filtruju pomocí metody findBy a vrací mě to zase znovu kolekci, kterou můžu ještě dál filtrovat, nebo tak podobně, nebo řadit, nebo limitovat, ale zároveň už si můžu z té kolekce vytáhnout konkrétní jeden záznam. To pomocí metody getBy zase uvedu nějaký seznam podmínek, anebo je tam zkrátka getByID. A nově teď v NextRestAuto máme getByID checked a getByChecked, který, jak vidíte, podle toho return typu už nevrací null, pokud ta hodnota neexistuje. Ale nově tyto metody vyhazují výjimku. V podstatě dost často se stávalo, že jsme používali v kódu my všichni to getByID, a protože jsme si jakoby byli jistí, že ta entita třeba v tom daném kontextu bude existovat, tak jsme nekontrolovali tu nullabilitu, jestli náhodou nám to nevrátilo null. Samozřejmě dříve, před pár lety, by to nikomu moc nevadilo. Dneska s příchodem PHP stanu toto vadí, protože nás na to docela dost právem upozorní. Takže zavádíme nově tady ty metody checked, který to kontrolují za nás, aby to ve svým kódu už nemusíte dělat. Zároveň tady na té kolekci vidíte, že vlastně ji můžete proiterovat, protože implementuje iterator aggregate. A vy, co jste dávali pozor v předchozí přednášce, tak jsem pro vás schválně tady přidal nahoru tu anotaci, které rozumí PHP stan. Vlastně ta kolekce je vždycky nad jedním konkrétním typem entity a to, že je něco entita, znamená, že to dědí nebo implementuje interface i entity. Tak. Takže kolekce je základní stavební kámen. V té kolekci můžete tedy jaksi nějak volat metody jako findBy nebo orderBy a ty vám tu kolekci upraví, nicméně upravují lazy, protože ty data se reálně profiltrují až tehdy, kdy je budete potřebovat. To znamená až tedy v tom for each. Dobrý je vědět, že ty kolekce jsou immutable, to znamená, kdykoliv zavoláte metodu findBy, vrátí vám novou instanci kolekce, ta
ten stav té původní kolekce se nezmění. To znamená, buď se musíte ty mezi výsledky ukládat, anebo musíte volat stále šipka, šipka, až ten výsledek si uložíme do toho final collection. To zajímavé vlastně na tom je, že my máme tady definovaný interface e-collection, který je tedy to, co byste měli ve svých komponentách vyžadovat, že pracujete prostě s nějakou e-kolekcí a je vám jedno, jaká ta implementace té kolekce je. A těch implementací je více. Tak základní implementací máme array collection, Express Orm, která pracuje s daty, která má as entitami, tedy, které máte v PHP už vytažené. Ty jsou už prostě nainstancované, jsou v tom runtime. To je, myslím, jasný, kdy se to třeba používá, no typicky, když si vytváříte nějaké nové entity a přidáváte si je do nějakého vztahu, nevím, máte autora, vytváříte nějaké nové knihy a přidáte je do toho relationship potom autorovi, tak tehdy se to tam drží nějaké array kolekce. Potom máme nějakou implementaci, která je empty collection, což v podstatě by mohla být klidně ta array collection, jenom je optimalizovaná, že vlastně že tam fakt jako nic nečekuje, na nic se nedívá, rovnou vrací jakoby nalohodnoty nebo sama sebe, protože furt je pro to filtrování to empty collection. A to hlavní, co tam je the bulk collection, která se nám tedy v Nextress RM 4.0 přesouvá z toho namespace do toho vlastně hlavního namespace collection. A tady tato collection vlastně všechny ty operace filtrovací, řadící a podobně, tak ona je provádí jakoby nad databází. To znamená, a platí pro ní samozřejmě, že také lazy, to znamená, dokud ty data nevytáhnete, tak se jenom připravou ty SQL dotazy, když to řeknu zjednodušeně, až ty data vytáhnete z té databáze, až ho potřebujete, tak se ten SQL dotaz spustí. Poslední kolekcí, kterou bych dneska rád zmínil, a je to právě nová kolekce v Nextress ORM 4.0, je Hasmini Collection, která vlastně je pro interní implementaci těch relationshipů, těch vztahů mezi entitama. Vy asi nikdy vytvářet sami nebudete, ale je to právě speciální optimalizovaná kolekce, která způsobuje to, že když máte kombinaci dat, které jsou v PHP a které jsou uloženy v databázi a chcete nad nimi provést nějaký filtering nebo olimitování nebo něco takového, tak ona to udělá chytře a z té databáze se vytáhne opravdu jenom to, co potřebujete. Nějaký příklad je tady ve článku, na který je tady link, takže si můžete o to přečíst. Je to taková typická věc, která je implementovaná v podstatě nově, ale vy si toho ani nevšimnete možná, až kromě toho, že se vám ten kód začne chovat optimálně a nebude tolik vytahovat dat z databáze. Obrovskou novinkou, kterou vlastně snad teď už budete používat více než dříve, jsou collection functions, což je něco, co se objevilo v Nextress ORM 3.0. Nicméně, tenkrát vlastně to znamenalo nějaký refactoring a řekněme, že to bylo v takové testovací fázi. Ty vnitřnosti, které byly upraveny, protože i samotné Nextress ORM je využívá, není ten feature pro vás, ale to je feature, kterou využívá samo Nextress ORM, se fungovaly dobře. Ale ty kolekce funkce v té 3.0 nebyly jakoby tak dobré a tak vytuněné, aby dávaly smysl pro vás, abyste je použili. Například jste se vždycky museli rozhodnout, než je použijete, jaký interface implementujete. To je teď už jako konec, teď už máte prostě jednoznačný interface, který musíte implementovat. Ale možná, co to ta kolekce funkce, collection function vlastně je, co to je. Vy, když standardně filtrujete nějakou kolekci, tak použijete metodu findBy a potom tam dáte pole a klíč, value jsou vlastně ty věci, co chcete filtrovat. Ten klíč je název té property, té entity, na kterou je ta kolekce a hodnota je jasně podle který chcete filtrovat. A Nextress ORM jsme tady vlastně do toho konceptu zavedli ty collection funkce, který vlastně znamená, že vy do toho pole jako první hodnotu toho pole předáte název té collection funkce, to znamená například eCollectionEnd, a ty ostatní argumenty v té kolekci, v tom poli jsou argumenty té collection funkce. To znamená, collection end je vlastně implicitní collection funkce, která se používá, pokud žádnou jinou nepoužijete. A ta udělá to, tato kolekce funkce, že vlastně ty argumenty spojí a aplikuje ten filtering podle nich. Nextress ORM právě 3.0 právě přibylo OR, takže přibyla collection funkce OR, to tady vidíte vpravo nahoře, kde vlastně ona spojí ty argumenty, ale spojí je jinak, spojí je nově ORM.
Nicméně pokud chcete třeba orovat nějaký složitější části, tak vy právě ty collection funkce do sebe můžete zanořovat. Takže vidíte, že ta OR vlastně tady v tom posledním příkladu bere dva argumenty, každý je sám o sobě pole. No a protože jsme si říkali, že když v tom poli neuvedete tu funkci, tak je to implicitně AND, tak vy tady vlastně vidíte, že jsou tady dvě collection funkce AND, které sice mají jeden argument, tak se nijak neprojeví. Ale ve výsledku je spojí ten OR, ta collection funkce OR. Tím, že jsme to celý vylepšili, celý jsme to jako přepsali a zjednodušili, ale zároveň jsme taky přidali novou funkcionalitu do těch collection funkcí, tak jsme umožnili, že si konečně můžete napsat agregace a nějaké standardní aggregation function jsou dostupné přímo v Nextra. Jedna z těch největších novinek je právě toto. To znamená, typický příklad, který byste chtěli udělat, je, že seřaďme autory podle toho, kolik napsali knih. Docela jednoduché zadání a Nextra to doteď jakoby neumělo udělat na té collection vrstvě. Museli jste prostě si šáhnout na nějakou nižší vrstvu a vysvětlit mu to, jak se to má dělat, takže typicky jste museli napsat nějaký dotaz query builder nebo něco takového. Nyní tady tu high order funkci máte tady dostupnou na collection vrstvě, to znamená, pokud chci seřadit autory podle toho, kolik napsali knih, tak použiju collection funkci count aggregation function, to je její název, tady takhle plácnu jako první argument z toho pole. A ta collection aggregate function vyžaduje jeden argument a to je nad kterou property má vlastně udělat tu agregaci, takže nad property books. Nicméně, pokud bych chtěl něco složitějšího a nejen řadit, ale už je třeba filtrovat pomocí výsledku tady té agregační funkce, tak už musím ty funkce do sebe zanořit. To znamená, já vlastně použiju tady v tom findBy název funkce je compare, ta bude porovnávat dvě hodnoty. První hodnota, kterou bude brát, je právě výsledek té count aggregate function. A druhý argument je, že bude vyžadovat, jakým operátorem má tady ty dvě hodnoty porovnat a třetí je ta konkrétní jedna hodnota. Funguje to skvěle, ale možná si říkáte, no, není to úplně vončo, tady ten zápis, jako je to takový jako složitý. To jsme si vědomi, nicméně chceme postupovat trošku pomalu, to znamená, to je všechno, co vy dnes raz orama dostanete, nic víc a víc teď jako nově nedostanete v té čtyřce. Nicméně nic vám nebrání, abyste si napsali nějaký helper, který vám vlastně aspoň tady ty zápisy pomocí toho pole vygenerují sami. Takže možná by to mohlo vypadat v budoucnu, to se ještě ukáže, ale minimálně pro teď si to vy můžete použít, jako že compare, grade then funkci si tam nadefinujete statickou a tam dáte potom ty dvě hodnoty. První bude to aggregate. Jo, to jsou vaše nějaký statický helper, který právě vrací tady ty pole. No, jak by vypadaly takový statický helper, úplně jednoduše, prostě žádná logika. Takže toto je vaše volba a svoboda. Možná někdo přijde s něčím jiným, s nějakým query builderem, nevím úplně, uvidíme. Každopádně budu rád, když pošlete na toto zpětnou vazbu, třeba jak se vám to používá, jestli je pro vás dostatečný, že jste si napsali statický funkce, nebo naopak potřebujete ještě něco víc. Kolekce, to je to nejdůležitější a další takovou skulinkou, která stála za řešení a teď je ORM 4.0 vyřešená, je řazení, pokud je tam null hodnota. Řekněme, že chci seřadit knihy podle toho, jak se jmenuje jejich překladatel. Nicméně některé knihy nemusí mít to překladatele definovaný, takže v tu chvíli Nextra ORM se chovalo doteď nedefinovaně. Záleželo na tom, jestli jste používali Array collection, to znamená, jestli vlastně ty data byly v PHP, nebo jestli jste se ptali do databáze, DBL collection. Zároveň záleželo strašně na tom, jakou databázi jste používali, jestli to byla databáze Postgre nebo MySQL, ty se chovají jinak. Takže nově máte tady tyto funkce. Drobnosti, co jsme vylepšili nad kolekcemi, nově nemusíte psát this, šipka, protože je to takové nadbytečné. To this šipka značilo dřív, že tam je relationship.
Vy to psát nemusíte, stačí napsat, nebo ani si v podstatě nesmíte, stačí napsat translátor není. A teď chci tady ukázat takovou jednu složitější ukázku, prolítnu ji trošku rychleji, protože nemá smysl se tím zabývat, ale co kdybych si chtěl napsat modifikátor, který mi způsobí, že ve chvíli, kdy budu filtrovat podle e-mailu, tak to nebude citlivý na velikost písmen. To je docela normální use case, takže co s tím? Tak první je, co si musím napsat, nějakou factory, která mi ten modifikátor přečte, uloží do nějakých metadat, takže vy teď nově, nebo trošku jednodušší, můžete si přidat v Neonu takhle vlastní modifikátor a parser, a ten parser ho uloží do nějakých argumentů nad té dané property té entity, takže takhle si to tam uložím. No a potom potřebuji při tom filtrování nějak právě zajistit, aby se to chovalo nějakým konkrétním chováním. A tady právě vstupují ty collection funkce, to znamená, vy můžete přetížit naši interní funkci, která dělá to porovnávání. Nadefinujete si my compare function a teď musíte napsat její implementace, ať už pro array, což je implementací toho i array function interfaceu, anebo napíšete implementaci i pro ten debug. A ideálně si tady přetížíte to chování. To znamená, vy si tady vytáhnete tu hodnotu, podíváte se, jestli ten operátor je právě to rovnítko a jestli ta property má ten příznak, že to má porovnávat z té citlivosti na velikost písmen a vrátíte tu hodnotu. Že array porovnává v PHP, tak tady vidíte, že to se case CMP porovnává v PHP. Zároveň dost podobně si to můžete napsat pro tu databázi, akorát tady samozřejmě používáme nějaké SQL fragmenty, takže buildujeme postupně to SQL, takže tady v tom SQL prostě appendeme e-like nějaký filtr, který funguje například v PostgreSQL a způsobí, že to nebude podle velikosti písmen. Tak, potom si jenom tu svou funkci zaregistrujete v repozitáři, přetížíte tu původní funkci a už se to začne chovat podle vás, jak si přejete, začne to filtrovat, že to nebude citlivý na velikost písmen. Tak, to byly ve zkratce největší featurey, který se mění ve čtvrce a mám tady dva slajdy jenom o tom, co ještě nám zbývá. Do čtvrky chceme stihnout ještě lepší integraci se Symfony, už je Next.js integrovaný, takže ještě zbývá ORM. A podíváme se tady na ten case insensitive modifikátor. Myslím, že by byl docela dobrý a stálo by za to, aby byl podporovaný přímo v Next.js ORM. Zásadní otázka, zásadní odpověď, kdy to bude? Do konce Q2, to znamená v červnu, to někdy proběhne, bude release RCčkovej, potom uvidíme, jak to půjde s vaším testováním. A to je za mě asi všechno. Chci vás poprosit, dejte hvězdičku na GitHubu, to je asi největší podpora. A samozřejmě otázky, jestli máte nějaké. Tak otázky jsou. Já se ještě zeptám, než Skvělý. přejdeme k otázkám, kde tě můžou podpořit? Mě to prostě finančně nemůžete vůbec nikde. Úplně nejlepší by bylo, že bych mohl konečně už vypsat zase nějaký termíny školení a přijdete na školení. Mně to obecně přijde jako nejlepší podpora. Mně aktuálně v Nextra, protože já vám dám něco praktického a vy si za to zaplatíte. Pro tuto chvíli určitě podpořte hvězdičku na GitHubu. To zní fajn, a kde najdou školení? Školení pořádá buď Chemix, anebo snad teď budeme i dělat něco v Brně. A jak se jmenuje to Chemixovo, teď si nemůžu vzpomenout. Akademie 24, říkám to správně. Tak. Nejsem si úplně jistý. Já myslím si, že jo, akademie, a teďka nějaký číslo. Každopádně, když budete sledovat Twitter Nextrasu, což tady je právě link, Nextras.cz, nebo když budete třeba ve Slacku, PHPčkáři českým Slacku a půjdete tam do channelu Nextras, tak tam se takový informace určitě objeví. Až bude školení. Teď vypsaný žádný nejsou. Tak jo, pojďme na první otázku. Jak implementovat embeddable, pokud chci použít money embeddable pro více properties ve třídě, například nákupní cena a prodejní cena? Já si asi zajedu na ten slide. No tak prostě si pojmenujete tu property price, nevím, jak se řekne nákupní a prodejní, price 1, price 2, jenom ten typ, že je to money, to je uvedený v klasickém to PHP doku, že jo, takže je to money.
a budete mít dvě property. A on podle toho prefixu nebo názvu té property potom vytvoří ty prefixy do té databáze, že? Takže potom mě vznikne prostě víc sloupečků. Přesně tak. Kdy se můžeme těšit na dokumentaci? Můžeme někde najít příklady použití Nextra s ORM4, který si použil v přednášce? Dokumentace vlastně obecně Nextra má dlouho a dokumentace 4 je dostupná na webu pod verzí master. Vlastně nemá ještě vytvořeno jako verzi 4.0, to můžete se přepnout na master verzi dokumentace, takže tam uvidíte upravenou dokumentaci jak pro embeddables, tak pro i collection a collection funkce, takže to tam všechno je upravené. Příklady, některé jsou právě v dokumentaci, trošku jiný třeba na embeddable, tam je to embeddable s adresou. Jaký příklady jsou ve zdrojácích a samozřejmě k dispozici bude tady ta prezentace, takže můžete potom mrkat tady do té prezentace. Jinak se koukám, akademie se jmenuje akademie42.cz, tak když budete hledat školení. Aha, ne, já jsem říkal 24, tak je to 42. Je to 42. Je to správné číslo. Odpověď na všechno. Ano, ano. Já jsem si myslel, že jako non-stop, jo, non-stop se vzděláváme, tak tady. Další dotaz. V logu Nextras by teď měly být 4 pluska, ne? Když je to čtvrtá verze. Jasný, ty pluska nikdy neznamenaly nic konkrétního. Nově naopak spíš by mohly znamenat něco konkrétního, že máme v plánu prostě mít ty tři komponenty. Debal, ORM a Migrations. Takže neplánuju přidávat plusko. Dobře. Potom další dotaz od Slávka Štrunce. On z toho Nextras udělá vždycky jednotlivé SQL dotazy. Proč to není jeden dotaz, nebo to by bylo, no to bylo jenom pro příklad. Teďka nevím, na co to přesně naráželo, jestli ty víš. Můžeš to připomenout. Tuším. Jo, to naráželo tady na to, tak tady jsou to jakoby dvojí filtrování. Znamená, když ty find by dám za sebe a nebudu znovu vycházet z toho původního, tak to spojí endem normálně. Takže je to tak, jak lidé očekávají a není to tak neintuitivní. Dobře, tak to je z otázek všechno. Já ti moc děkuju, že jsi našel čas. Přijdeš na pivo potom večer? No to já uvidím, jak to bude vypadat doma, Uvidíš, hele. uvidíš. Tak se budeme možná těšit potom na pivě. Jestli mě šera pustíš, jo. Dobře. Tak jo, každopádně děkuju Každopádně, moc. já taky děkuju a hvězdička na GitHubu. Tak A jo, Akademie díky. 42, když budete se chtít potkat osobně po epidemii teďka. Tak.